OK, takže čau lidi, vítejte tu další video, dneska jsme tady s Rubínkem. Čau! A dneska dáme No Scope Challenge. A teď se vám za chviličku ukáže na obrazovce můj nejoblíbenější No Scope, co jsem dal před chviličkou. No, co na to říkáte, co? Je Já to říkám, že hack! je dobrý. Je to hacker. To mě nemohl ale já dát, nejsem, no. to mě nemohl dát, kámo. Ej. Mám. Tak kde seš? No jo, no. Hele, tak já jdu dolů lidi a jdeme No Scopy. Kámo, no tak tohle bylo úplně těsně. Hej, No Scope se řeklo, ne? Ale kámo, to není fér. Já se tě Já jenom budu mít na nahitoval. hetku. Ale kámo, to nemůžeš. Já jsem se tě nahitoval. Můžeme jenom huntingou. Víš co? Aj, ale tohle byla hantika, ale vybuchovací. Tady přidali novou, víš? Aha, úplně viď. No fakt. Já vím, že to je vyšlo, to děláme vybuchovací, víš? Sakra. Hej, já už asi kolik je? 22. Dáme ještě chviličku. No, já musím k dědovi, víš? Do 30, pojď. To je tak jo. Počkej, já se rychle kouknu, jestli se mi to kliplo, ten můj klip. Jo, zaletu! Jo, úplně. Kámo, kámo, hej, tak to ať tam hodíš. Tak to tam hoď. To pak tam hodíš, jo? A tady bude záletu. Jestli bude záletu, to bude záletu. Oh. Tak kámo, to bylo prostě. A já jsem Kámo, si to je kadal nejlepší taky doska zaletu. vůbec. To jsem ti taky Jo, jas- úplně. Jo. Kámo, a nestřílej s touto, kámo. Ale hej, vybuchu ale to jde taky jako nouskoupovat, takže můžu vlastně. Ne, kámo. Můžeme jenom huntingou, sám zase říkal. Kámo, ještě před videem si říkal, že můžeme jenom huntingou. OK. Bum. Sakra. No, Kámo, já už mám level 60. ty máš level 60, já nevím ani kolik. 18. Je 12 kilů. Mám víc než Víš ty. co já udělám? No. Neber Ne, si ti dám minigun. louskou, Ne, víš. nedej. Ne. Kluci, dělej zachránce! Kdo může? Já jsem nepře... Mám to kliplý. Co si... Mám další klip. Kámo, jak tady dodržuje jediný tu No Scope Challenge, kámo, že jako nefejkuje za leto, víš co? Kámo, teď si řekl, že nemůžeme stavět, tak jako... Yes, sir! Kamo! A nemůžeme stavět. Říkal si to, jo, takže tohle tady necháme, do toho se můžeme